Dobré odpoledne, pozdní odpoledne, ano, odpoledne. Děkuju za slovo a za pozvání. Jenom bych okomentoval ta předchozí slova. Možná, že před tady zástupci ministerstev není úplně jaksi na místě zmiňovat, že věda je v podstatě 100% jistá, protože by nás potom mohli přestat financovat. Což by zase samozřejmě mohli někdo napadnout, že si vymýšlíme klimatickou změnu kvůli tomu, abychom dostávali ty finance. A tak tomu samozřejmě také není. Tak to jenom na úvod. Jinak, kdybych tedy věděl, že budu zahajovat, tak jsem mohl v té prezentaci nějakou historii, třeba rámcové konvence, nebo rámcové úmluvy nechat, ale nicméně to přenechám panu profesorovi, až se dostaví. Byl jsem požádán, abych zde něco řekl o tom, co se děje, co je nového tedy v posledních několika letech, což v zásadě odpovídá tedy té době, řekněme, po jaksi konferenci stran, tedy rámcové úmluvy v Paříži v roce 15, která tedy jaksi významně zasáhla do toho, co se ve výzkumu klimatické změny děje. Ať už tedy, a ten samozřejmě platí mezi rámcovou úmluvou a mezi rámcovou úmluvou a IPCC procesem, zmíním se i o připravovaném projektu nebo takovém jaksi velké aktivitě porovnání globálních cirkulačních modelů nebo globálních klimatických modelů, chcete-li, na kterou zase naváží teda ta další hodnotící zpráva IPCC, hodnotící zpráva číslo 6. No a můžu se zmínit i o některých dílčích aktivitách, kterých se i my, řekněme, trochu nějakým způsobem účastníme. Já nebudu tady rekapitulovat příliš to, co asi si možná pamatujete. Já bych samozřejmě COP21 byla skutečně akce jaksi mimořádná a nejenom tedy těmito počty, ale řekněme i těmi výsledky. Já bych tady, pokud jde o ty výsledky, se vrátil k tomu, jak byla přijímána. Objevovaly se i v řadě expertů, mezi experty, řada komentářů, které jaksi nespatřovali nebo jaksi snižovali ten význam té akce. Já jako klimatolog, nebo řekněme tedy odborník, který se jaksi v tom aktivně pohybuje, chápu ten jeden hlavní výsledek, a to je to, že skutečně vznikl nějaký konsenzus v těch 196 stran, že jo, přítomných a podepsaných pod těmi závěry, který definitivně už jaksi uznává tedy klimatickou změnu a jako produkt tedy lidské činnosti a uznává tu naléhavost té potřeby prostě těch opatření, která jsou nezbytná, ať už ke zmírnění té klimatické změny, anebo k adaptacím na to, abychom jaksi v těch změnách, které se dějí a budou dít, i kdyby se nakrásně splnily úplně všechny závazky nebo úplně se prostě růst skleníkových plynů zastavil. Ten závazek udržet nárůst globální teploty na konci století pod 2 stupni Celsia, eventuálně tedy se přiblížit třeba i hodnotám nižším jako 1,5 stupně, no o tom už se dá všelijak diskutovat s ohledem na to, co se děje a jaké jsou dneska technologie k dispozici, jak moc ty některé cíle jsou reálné nebo teda spíš nereálné, že pokud budeme mluvit po hodnotě 1,5 stupně. Tak, COP21 samozřejmě připouští nějaké nejistoty a ty nejistoty, a řekněme, což byly i řekněme ty argumenty těch některých jaksi hlasů, které snižovaly ty výsledky, to bylo o tom, že ty jaksi individuální závazky opravdu nebyly kodifikovány, i když v řadě případů vycházely z lokálních, místních jaksi právních úprav jednotlivých států. Čili ta nezávaznost toho naplňování byla jaksi velmi diskutována. A velmi diskutována samozřejmě byla taky ta úroveň současných závazků k těm redukcím, která vlastně produkovala, kdyby se realizovala, nárůst globální teploty o zhruba 2,7 stupně, což je samozřejmě tedy víc než těch tížených než tížené 2 stupně.
u těch limitů si dovolím se trošičku zastavit, k čemu ty limity nebo co ty limity říkají. Ono samozřejmě se těžko jedná, nebo samozřejmě se nejedná o nějakou přesnou hodnotu, která by byla, bylo možná nějak přesně stanovit. Je to jaksi hodnota taková, prostě, že jo, kulaté dva stupně, to je vhodné pro formulaci těch politických cílů, ale ty aspekty těch limitů jsou v zásadě dva, jak můžete číst. Jeden z nich je skutečně ta úroveň, pro kterou umíme v danou chvíli s danými technologiemi, dostupnými metodami, jaksi rozumně žít. To znamená, že umíme realizovat příslušná mitigační opatření a samozřejmě adaptační opatření. Ten druhý aspekt je, řekněme, víc mě blíž, protože jaksi je to aspekt, který má trochu, řekněme, to odborné pozadí. A můžeme takový limit chápat jako nějakou hladinu, po kterou ještě jaksi s těmi poznatky, které v současné době máme, můžeme předpokládat nějakou linearitu toho systému, toho klimatického systému, čili jinými slovy, že ho umíme relativně dobře těmi metodami, které dneska věda má, předvídat nějak jaksi rozumně a že tedy nemusíme se obávat nějakých náhlých změn, jako jsou ty takzvané tipping points a prostě nějaké náhlé změny, které mohou se vyskytnout, řekněme, při nějakých jaksi vyšších vychýleních z toho rovnovážného systému, z té rovnováhy toho klimatického systému. To naplnění, no 1,5 stupně, už jsem říkal, to nepovažuji za úplně reálné. Pokud tedy nebudu předpokládat nějaké nové technologie odstranění skleníkových plynů z atmosféry. A na čem se samozřejmě pracuje, nicméně v současné době jaksi operativně ještě nic takového vlastně k dispozici není, čili je otázka, jestli se s tím dá rozumně, v rozumných perspektivách počítat. V současné době máme jeden stupeň zhruba a při okamžitém ukončení samozřejmě ta teplota ještě by dál porostla díky jaksi dlouhé době života těch skleníkových plynů. Pokud je o ty dva stupně, tam se tak předpokládá samozřejmě aktivní odčerpávání skleníkových plynů z atmosféry, ale jak jsem řekl, prostě ta reálnost toho, když ještě teda v současné chvíli žádné jaksi metody operativně nasadit neumíme, tak je otázka. Já jsem před krátce po té konferenci v Paříži na nějaké vaší tady besedě v rámci diskuze mluvil o tom, jak to vypadá s těmi redukcemi a dovolím si tady ukázat na obrázku a znova se k tomu vrátit. Z výsledků globálních cirkulačních modelů vychází v zásadě vztah mezi tedy tím oteplováním, tou úrovní, tím limitem, kam se můžeme dostat v těch stupních. Takováhle nějaká přibližně lineární závislost na teda celkovém obsahu CO2 v atmosféře, jinými slovy teda na těch emisích. A ty emise v současné době tedy jsou, řekněme, někde kolem 50 gigatun, tedy toho ekvivalentního CO2, když teda zahrnu všechny skleníkové plyny do tedy toho takzvaného ekvivalentního CO2. A tady vidíte tedy, jak ten nárůst probíhal. V posledních pár letech docházelo k jisté stagnaci, asi 3 roky byly zhruba právě kolem těch 49 gigatun. Nicméně loňský rok vypadá zase na nárůst, čili ještě nemůžeme si příliš vyskakovat, že tedy už jsme docílili těch nerostoucích emisí v rámci teda samozřejmě globální civilizace. A abych se vrátil k tomuhle obrázku, když se tady podíváte na tu hranici těch 2 stupňů, tak v zásadě tady vidíte, kde teda se pohybujeme v tom celkovém obsahu, že to je nějakých 3000 gigatun a současný stav je 1750 gigatun. Čili jinými slovy, když se posunu dál, tak nám zbývá nějakých 1250 gigatun ještě akceptovatelných emisí, abychom se udrželi teda v té hranici 2 stupňů. Přičemž při konstantní emisi těch 50 gigatun CO2 dostáváte lhůtu 25 let.
Čili za těch 25 let, prostě kdyby potom teda, že jo, ty emise se rázem utly na nulu, tak se v zásadě ještě teda ta civilizace vejde do té hranice 2 stupňů. 25 let není dlouho, samozřejmě to platí k roku 2015 a už jsme zase o nějaké roky dál. A taky není samozřejmě zdaleka jasné, respektive je velmi jasné, že nepůjde zredukovat emise až na naprostou nulu. Že? To je samozřejmě asi taky jasné. Že? Například stavebnictví, že? Prostě tak to asi bude, beton asi budeme potřebovat, nebo budou příští civilizace ještě asi taky potřebovat nějakou chvíli, nebo nevím, jestli vymysleli něco jiného. No, když půjdu na cestou, řekněme, lineárního poklesu těch emisí, tak dostávám 50 let. Což pořád ještě není zase až tak moc dlouhá doba. Nicméně těch 50 let znamená redukci zhruba 20% na 10 let. A já jsem tenhle argument používal trošku ke kritice toho, co se Česká republika zavázala, a tedy na vlastní uši jsem to slyšel slovy tehdejšího premiéra Sobotky, kdy mluvil o těch redukcích, jako které, teda, ke kterým jsme se zavázali, jako jaksi k velmi významným redukcím, tak jenom do souvislosti dám ten český scénář do roku 2030. Od roku 1990 do toho roku 2015 se jednalo zhruba o 34% emisí, závazek byl 40, čili to zbývalo nějakých 6% bodů, čili 4 na dekádu. Což jsou 4% na dekádu, že jo? A po přepočtení na současné emise, které už teda jsou na 2/3 těch původních, že jo? Po té redukci od toho roku 1990, tak vychází redukce 6% na dekádu, což ve srovnání tedy s tou 20% hodnotou jako příliš ambiciózní cíl teda nevypadá. Tak, no, co je nového, abych se vrátil teda k té otázce, kterou jsem vlastně dostal, nebo teda to téma, které se předpokládalo. Ono to vlastně možná až tak nové není, protože se to vlastně děje tedy v zásadě pořád, že jo? Takže že se otepluje, že poslední 3 roky jsou nejteplejší vlastně v záznamech, které jsou k dispozici, s tím, že tedy nejteplejší je 2016, rok 2017 podle některých bude třetí, podle některých podle NASA je druhý. No, ale v každém případě je to teda nejteplejší rok bez výrazného vlivu El Niña. Rok 2015 a 2016 byly nejteplejší tedy s významným podílem jaksi velmi intenzivního jevu El Niño na přelomu 2015-2016, čili to je ten důvod. Jinak možná si vzpomenete na jaksi argumenty kritiků klimatické změny. Tady, řekněme to plato, tedy v těch konec 90. let a začátek nového, no, především začátek teda nového tisíciletí, tak je vidět, že tedy ta poslední léta zase prostě poskočila v zásadě ve smyslu tedy toho růstu, řekněme, posledních několika dekád. Čili to je, jak říkám, teda vlastně ani moc nové není, nicméně prostě se to ukazuje samozřejmě všude v klimatické vědě. No a tohle je jenom ukázka toho, jak to teda vypadalo od ledna do října, jsou to odchylky proti dlouhodobému normálu 81-2010. No a je vidět, že prostě teda tam toto zvýšení teploty je. A je na tom zajímavé to, že to v zásadě odpovídá velmi pěkně tomu rozložení, které dávají modely, řekněme, pro tu další budoucnost. Čili jaksi otepluje se nám kontinent, především severní zeměpisný křížek. Tak, no, ještě jedna věc, která je nová. Roste nám podíl tání ledovců na zvyšování mořské hladiny. Když se mořská hladina zvyšuje, to je pravda, že jo, to se pozoruje nějakých zhruba 2,7 milimetru za rok, což je hodnota, která vlastně jako není až tak, jako by se mohlo zdát, že je relativně zanedbatelná. Nicméně není tomu tak, a co je teda důležité, je to, že se v současné době významně zvýšil podíl tedy toho tání ledovců. Zatímco dřív, před nějakými 20 lety, to byly ze 3/4, zhruba z 75%, to bylo vlastně termické roztahování tedy té vody, jo? Jako především jako hlavní jaksi původ zvýšení mořské hladiny.
tak v současné době už vlastně ta objemová změna se odhaduje, řekněme, v řádu 30-40%. A podstatná část teda už se dneska děje skutečně táním ledovců. Takže to je další takový důležitý poznatek, který tedy jaksi v současné době máme. Já bych tady nechtěl příliš spekulovat o různých jaksi studiích, protože jaksi řada těch studií jsou studie, prostě, které jdou jaksi vyššímu nebo směřují k vyššímu zvyšování teplo, tak výraznějšímu efektu. Jsou studie, které se odhadují trochu méně. K tomu možná se dostaneme v nějaké diskuzi. A navíc to jsou prostě studie, které se sem tam nějaká objeví a těžko hledat nějaké společné závěry. V tom si budeme muset počkat na tedy tu šestou hodnotící zprávu, která bude následovat tadyhle ten projekt, který tady zmiňuji, to je to CNIP6, což je jaksi srovnávací projekt globálních modelů, který bude zahrnovat, no, minulý CNIP5 zahrnoval nějakých, já nevím, myslím, že 40 různých prostě modelů v různých realizacích pro různé scénáře a prostě řada experimentů. Takže předpokládám, že tenhle ten experiment bude rovněž tak masivní. Bude mít i nové některé aspekty, které půjdou po některých slabých místech současné vědy, které tady vidíte, nebo tedy slabých místech, prostě místech, kde je ještě jako co teda v rámci těch 100% jaksi teda řešit a kde jsou samozřejmě, kde je řada problémů, které je potřeba vyřešit, aby tedy to modelování klimatické změny bylo dokonalejší. Změny kryosféry, že jo, je jeden důležitý aspekt, vliv oblaků, klimatická citlivost, vodní cyklus, samozřejmě tedy ty vstoupání hladiny, že jo, jako výsledky a ty procesy, které jsou s tím spojeny. Prediktabilita v horizontu jaksi blízké budoucnosti, řekněme nějaké dekády, což je velmi důležité pro tedy to, co jaksi může civilizaci jaksi pomáhat bezprostředně, ne v nějaké dlouhodobé vizi, ale v těch krátkodobých aplikacích a různých opatřeních. No, já s tím nebudu příliš unavovat, ještě zmíním, ten projekt CNIP6 už je v současné době realizován, už se, řekněme, některé výpočty dějí, některé experimenty, ale výsledky zatím ještě žádné dispozici nejsou. No a pokud jde o CORDEX, tak to je aktivita regionálního klimatického modelování, jinými slovy, s cílem docílit nějakého podrobnějšího zahuštění té informace z globálních modelů, na čemž tedy my se podílíme. Dneska ty experimenty jdou do rozlišení 10 km a zkouší se v různých pilotních aktivitách rozlišení výrazně nižší, řádově kolem 3 km. Což tedy samozřejmě už pro ty aplikace může mít jaksi významnější jaksi vliv a může to přinést prostě podrobnější informace, které jsou samozřejmě prakticky uplatnitelnější. No a já bych tím asi v zásadě skončil. Jak jsem uvedl, my se v těchto experimentech samozřejmě angažujeme, takže ten kontakt na ty jaksi okamžité výstupy a ty výsledky samozřejmě máme. Takže já vám poděkuju za pozornost.